Každý rok se na podzim koná v Brně výstava Caravaning Brno, která je svátkem všech obytkářů a cestovatelů a ani my s Falkem jsme u toho nemohli chybět. Vrátili jsme se zrovna z Černé Hory a tak jsme jen přibalili trička a kšiltovky týmu Vejnywood, abychom mohli plnit své čestné ambasadorské povinnosti a vyrazili jsme. V dnešním videu vám ukážeme, jak vypadá taková výstava z našeho pohledu a jak jsme si i tentokrát Adventure Village pořádně užili. Ahoj, zdravím všechny naše fanoušky, všechny sledující, všechny karavanisty, všechny příznivce cestování a vůbec úplně všechny dobrodruhy. Když jsme začínali natáčet na náš kanál, tak jsme si říkali, že chceme vrátit něco zpátky do komunity, která nám tak strašně moc dala. A tohle natáčení je jeden z těch případů, kdy nenatáčíme naše cesty, ale natáčíme všechno další, co s Falkem zažíváme. Právě teď se nacházíme na největším svátku karavanistů v České republice, nacházíme se na výstavě Caravaning Brno, kam jsme dorazili v barvách týmu Vejnywood jako jejich ambasadoři. Musím říct, že je nám ctí, protože práce, kterou tyhle lidi odvádí, je naprosto neuvěřitelná. Dneska máme zase první přípravný den, takže Falko dostal všechno možnou péči, krásně jsme ho umyli, naleštili a Falko už se těší, že se na něj lidi přijdou podívat. My jsme zvědaví, kolik tentokrát dorazí fanoušků, kolik dorazí sledujících a vůbec kolik lidí se přijde podívat a moc se těšíme, že se to tady užijeme. Budou nějaké přednášky, budou tady besedy, natočíme vám, co je tady za zajímavosti a vůbec jak to vlastně na takové výstavě vypadá. Kromě aut a všechno, co patří k cestování po vlastní ose, tady bude taky spousta doprovodného programu, bude tady spousta přednášek, taky budeme jednu mít a moc se těšíme, protože je to opravdu svátek a sejde se tady strašná spousta našich kamarádů nomádů, kteří hrozně moc cestujou, takže se těšíme, že budeme mít příležitost se s nimi i potkat a nasdílet nějaký náměty, kam se vydat dál, případně si poslechnout jejich přednášky a vůbec se potkat tady s tou primo partou lidí, která se motá kolem cestování. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, and liftoff. První den veletrhu v Brně, lidi chodí, všichni jsou spokojení, příjemní, milí, všechny rádi vidíme, takže provázíme vnitřkem, ukazujeme Falka zvenku. No a za chvilku už budeme mít opravdu velký hlad, protože je popolední, takže půjdeme k Adventure Menu sehnat něco k snědku.
Na chvilku nám pohlídá auto Michael, takže my se můžeme jít najíst k Adventuremany. Kluci z Adventuremany pro nás určitě připravili zase něco skvělého, jako vždycky. Vypadá to sice instantně, ale my to jídlo milujeme, protože je zkrátka z opravdického jídla a kluci tomu fakt rozumí. Takže jdeme se za nima najíst. Ale já si dám tyku určitě. Já nevím. Tak třeba taky tikka masalu. To je nejlepšejší. Tak jo. A já si dám tyku, protože nejlepšejší. Takže Ondra nakonec si nedá chicken tikka, ale dá si svatomartinskou, což je speciál, který měli kluci i loni a byl báječný, takže jdeme do toho. Prosím. Tak tohle je pohoda. Pokud přemýšlíte, co byste ještě tak do auta si mohli pořídit, tak myslím, že tohle stojí za zvážení. A dokonce se to dá přidělat jenom na tažné zařízení. Takže u Bucky Adventure najdete skutečně všecko. Čtvrtky jsou jako vždycky ty nejprázdnější, takže je čas si popovídat úplně se všema a do detailu. A taky si užít všechen ten prostor, který tady je a který vznikl a ohlídnout veškeré expozice. Další dny už to takhle rozhodně vypadat nebude. Na dohled od našeho Falka je taky přednášková část, kde budeme v pátek přednášet o Norsku, o naší cestě za polární kruh. Takže kdo nestihnete nás tady naživo, tak vám tady nahoru, teda doufám, že tady nahoru, dám kartu na naše videa o tomhletom výletu. Tak teď jsme se úplně dojeli, protože se za náma zastavili lidi ze Slovenska, se kterými jsme se viděli na Overland festivalu. A kromě toho, že nám donesli tyhle úžasné čepky, tak nám děcka namalovala takový obrázek. Takže jsme úplně dojatí a strašně moc děkujeme. Mají kemp u Liptova, takže kdybyste někdy tam jeli, tak se tam rozhodně zastavte. A my se tam chceme taky jednou podívat, protože prostě musíme navštívit. Takže děkujeme. Takže Lipťáci, zdravíme moc.
Přesunuli jsme se k vedlejšímu stánku, protože Remišovci, kteří mimochodem pořádají i úžasný festival každý rok, Overland, a taky filmový festival, který putuje po každé jinam, tak mimo jiné dělají tyhle ty úžasné věci do auta. Jsou to různé grily, ohniště a je to neuvěřitelně skladné a praktické. Nevěřili jsme, že něco tak masivního jde složit, ale ku podivu z toho uděláte maličký balíček a je to hotové. My jsme měli možnost tohle ohniště vyzkoušet, když jsme kempovali s Martinem z Nomádem.cz a je to skvělá věc. Let's go. Jsme konečně u stánku Bucky Adventures, kteří mají tyhle ty superstany vozíky, ale dneska jsem se hlavně konečně dostala tady k tomu skvělému štendru s různými doplňky a užitečnými věcmi, protože tohle to všechno jsou deky, které se dají složit jako spacák, dají se složit jako polštářek a použít například jako deka na pláž. Dokonce některé tady z těch částí jsou i kurtovatelné k zemi, což je úplná paráda, protože na pláži vám to pak neuletí. Takže jdu se podívat, co všechno tady mají a myslím si, že Falco nezbytně bude něco z toho potřebovat. A asi tohle je nejteplejší. Po 4 dnech veletrh končí. My jsme sice trošku unavení, ale taky absolutně nadšení ze všeho, co se tady odehrálo. A hlavně z vás. Všichni, co jste za námi přišli nás jenom pozdravit, nebo třeba i se prostě podívat na Falka. Moc děkujeme, jsme rádi. Bez vaší podpory bychom určitě z toho cestování neměli takovou radost, jakou máme. Takže kdo bude chtít dále sledovat naše cesty nebo Van Falka, tak určitě dejte odběr, dejte like, sledujte nás a za celý tým Vejnywood, protože díky nim jsme tady na té výstavě, díky nim máme Falka, se tady v neděli loučíme.